Dobrý den, dámy a pánové. Tepličtí hráči nastoupí v pondělí od 19:00 v důležitém utkání doma proti Baníku Ostrava. My jsme si před tímto zápasem pozvali k mikrofonu asistenta trenéra Stanislava Hejkala a také obránce Jána Chovance a Davida Jablonského. Přijďte všichni tedy v pondělí od 19:00 na Stínadla. Tak už v pondělí vás čeká zápas s Baníkem Ostrava. Jak se tým na něj chystá? No tak tým měl včera volno. Dneska se sejdeme a budeme se chystat stejně jako na zápas Olomouci. Víme, jak je důležitý to utkání a musíme být na ně dobře připravený. Vítězství v Olomouci určitě hodně pomohlo v boji o záchranu, vrátilo vás vlastně do hry a především před Hradec Králové. Bylo znát v úterý na tréninku psychické rozpoložení, že se zlepšilo v týmu? Ano, znát bylo. Vítězství Olomouci nám hodně pomohlo. Už nás okysličila i výhra Slovácka v Hradci den předem, takže to bylo hodně v pořádku a naše vítězství v Olomouci nás vlastně vrátilo zpátky přes Hradec Králové a jsme se ve hře o záchranu a to je jenom dobře. Vy teď vlastně poslední dvě kola, nebo poslední kolo a teď to nadcházející hrajete vždy v pondělí a uzavíráte to ligové kolo. Berete to jako výhodu nebo spíš jako nevýhodu, že vás ty ostatní týmy můžou dostat pod tlak, nebo naopak, že víte ty výsledky a můžete s nimi pracovat? To je odpověď už sama o sobě, tak má to dvě strany mince, že jo? Tak teď jsme věděli, že Hradec Králové prohrál, že můžeme ho jenom předběhnout, takže to bylo v pořádku. Zase jestli Hradec Králové vyhraje v Českých Budějovicích, tak nás může tímto výsledkem dostat pod tlak, ale jak říkám, my teď musíme zápasy doma zvládnout, vyhrávat a nekoukat se na ostatní. Přijede Baník Ostrava, co se od něj dá očekávat? Baník Ostrava je z mého pohledu dobře trénované, organizované mužstvo, takové zarputilé, velmi bojovné, které má jednu výraznou tvář, to je Baroch, který zaplať pambu pro nás, musím to teď takhle říct kacířsky, hrát nebude, takže očekáme velké nasazení, velkou bojovnost, velkou agresivitu. Takže berete jako poměrně velkou výhodu to, že Milan Baroš má 4 žluté karty, protože on vždycky dokázal Baník v těch jarních zápasech strhnout, když hrál. Milan Baroš rozhodl 2 nebo 3 utkání pro Baník na jaře sám. Milan Baroš dokáže udržet balon zády k bráně, dokáže udržet vepředu. Je to výrazná osoba pro Baníka, když musím to přiznat, když rád nebude, je to pro nás velká výhoda. Pojďme ještě k našemu týmu. Jak to vypadá se zdravotním stavem hráčů? No tak v Olomouci střídal Ondrášek, byl u lékaře. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Tam 50 na 50 a jinak zdravotní stav hráčů, kteří by měli nastoupit, jsme připraveni k zápasu. V Olomouci za Tomáše Vondráška naprosto netradičně zaskočil na pravém obránci Jan Chovanec. Pracujete třeba s touhle alternativou i pro pondělní zápas, protože Jan Chovanec, ač je ortodoxní levák, tak to na pravém obránci zvládnul poměrně s přehledem. No tak my jsme tam vlastně jiné řešení v tu dobu neměli, tak jsme tam dali Jana Chovance. On se s tím úkolem popasoval velmi dobře, tam byl jednou zakončení, dokonce dal krásnou střelu do břevna, zvládnul to velmi dobře, takže pokud by nebyl Vondrášek, nebo i když bude, to se uvidí, může nastoupit Jan Chovanec. Tak v pondělí výhra v Olomouci, jak moc vás povzbudila psychicky? Tak výhra v Olomouci nás povzbudila dost, protože jsme chtěli naplno bodovat a to se nám povedlo, všichni k tomu přistoupili 100% výkonem a ten výsledek tak dopad, jak měl pro nás. Už den předtím vlastně Hradec doma prohrál se Slováckem. Pozbudilo vás to pro ten zápas, že jste se nedostali pod takový tlak, jako kdyby Hradec vyhrál? Tak sledovali jsme to utkání na onlinech a myslíme si, že bylo dobrý, že to otočili. Pro nás určitě dobrý a dostali jsme se před ně, takže jsme rádi, že to tak dopadlo. Teď vás čeká už pondělí Baník Ostrava, naštěstí bez vykartovaného Milana Baroše. Jsi rád, že tě nečekají souboje s tímhle vyhlášeným kanonýrem? Tak Milan Baroš je výborný hráč, byl ve spoustu klubech zahraničí a vlastně je to těžký na něho hrát určitě, ale my se připravujeme na celý tým Ostravy a je jenom vlastně dobře, že nehraje Milan Baroš. Teď bude asi hodně důležité potvrdit ty body z Olomouce, protože v podstatě, kdybyste doma prohráli s Baníkem, tak by asi ztratila ta výhra z Olomouce, tak říkajíc cenu. Tak my potřebujeme vlastně vyhrát s Ostravou, potvrdit to,
ať se dostaneme někam vejš ještě a je to jenom, potřebujeme body prostě a bojujeme o tu záchranu, takže musíme to ukopat, makat. Tak ty jsi v pondělním zápase v Olomouci vlastně už ve 14. minutě musel nahradit Tomáše Vondráška. Netradičně si se místo něj postavil na post pravého obránce. Bylo to vůbec poprvé, co si hrál nejenom možná na pravém obránci, ale i na pravé straně hřiště? Ale tak minulý jsem už hrál na pravé zálohe, raz jednou, a to byl první raz pravý obránce, co jsem hrál na pravé straně. Nešel si přeci jenom na tuhle pozici s obavami? O, tak možno to také malé, ale takže musel se s tím velkou vysporiadat. Pořádal jsi se s tím velmi dobře i při podpoře ofenzívy, protože ono vypadalo, že olomoučtí hráči úplně nevěděli, co na tebe hrát. Ty jsi si většinu balónu seknul vlastně na levou nohu a oni to tak úplně nečekali. No tak to, keď hrá hráč zapačnou nohou na straně, tak je to furt těžký, keď si to hráč dostanu na tu silnější nohu. Měl jsi tam i vlastně v prvním poločase velmi pěknou střelu, která otřásla břevnem, tam chyběl asi kousek a mohl z toho být gól roku. No, tak nevím, či to bránka vyťahol, ale škoda toho, no, ale hlavně, že jsme vyhrali, to je základ podle mě, to je nejhlavnější. Teď vás čeká už v pondělí Baník Ostrava, zase jeden z konkurentů v boji o záchranu. Jak moc je pro vás pozitivní to, že vlastně Baníku bude chybět duše týmu Milan Baroš? Tak myslím, že to je dost velké oslabení, ale tak nám to len zahrálo do karet. Ale musíme hrát, i když hra Baroš, tak musíme hrát, musíme ten zápas zvládnout. Asi když k němu přistoupíte stejně jako proti Olomouci, tak nemůžete mít strach, protože tam jste předvedli výborný výkon a to vítězství jste si zasloužil. Tak ano, tak ale musíme zůstat při zemi, nemůžeme letět v oblakoch a musíme hrát stejně jako Olomouci.